Dnes je 21. srpen 2018, den, kdy Spojená federace sedmi kontinentů zachránila planetu Zemi. Válek a zmatků se lidstvo konečně spojilo a založilo Spojenou federaci sedmi kontinentů, UFSC. Na obranu planety a k řešení lokálních konfliktů byla vybudována jednotná armáda, do které každý člen federace přispěl svými ozbrojenými silami. Mocenské zájmy od té doby nebylo možné prosazovat vojenskou cestou. První významnou operací UFSC byla likvidace asteroidu, který ohrozil planetu Zemi 21. srpna 2018. V ten den federace vypustila upravenou střelu dalekého doletu a úspěšně zničila asteroid hrozící vážnou katastrofou. Záchranná akce posloužila jako demonstrace síly a jednoty UFSC, čímž zvýšila důvěru veřejnosti ve federaci. Během několika následujících let vybudovala federace globální obranou síť, známou jako Overmind. Jádrem sítě byl inteligentní superpočítač, jedinečné dílo stovek nejnadanějších vědců na planetě. Centrální počítač byl pod kontrolou umělé inteligence a celý systém Overmind se stával z 22 vojenských základen rozmístěných po celém světě, daleko od obydlených oblastí. Systém se pro spuštění vojenské akce rozhodoval samostatně. Jen k jeho aktivaci byl třeba formální souhlas každého představitele UFSC. Globální společnost však nesla těžké břímě. Lidé strádající duchovní prázdnotou hledali útočiště v organizacích, které jim nabízely spasení. Nejvlivnější mezi nimi byla sekta Bihou Sons. Charizmatičtí vůdci kultu využívali svého osobního šarmu a řečnické obratnosti k tomu, aby lákali stále více a více lidí. Jejich publikum se skládalo ze všech sociálních skupin. Od dělníků, vědců nebo právníků až po elitní politiky. Za vším byl vychytralý plán k ovládnutí systému Overmind. Nikdo z příznivců Bihou Sons neměl tušení, že během meditačních sezení získávala sekta bez jejich vědomí cenné informace. A tak vůdci sekty objevili mnohé o fungování systému Overmind a byli schopni spustit svůj plán. Bihou Sons se pokusili prolomit systém, ztroskotali však na jeho silné ochraně. Následky byly tragické. Globální obranný systém byl útokem sekty narušen. Bihou Sons se rychle vzpamatovali z neúspěchu a začali okupovat bezbranné vojenské základny. Jejich běsnění musí být neprodleně zastaveno. UFSC vyhlásilo válečný stav. Tak, a nyní na počest Spojené federace sedmi kontinentů, která nás dnes zachránila, si zahraju nějaký hry State of War. Tak, bohužel nemám žádný save file, takže jdeme od začátku. A co nejrychleji, a třeba se stihneme ještě dneska dostat nějakým zajímavějším misím. Tady pravděpodobně zvládnu se svojí armádou dobít tenhle ten důl bez toho, abych tam posílal PVT jednotku. A když ne, tak bychom mohl zvládnout zranit dostatečně, aby až tam Bihou Sons pošle svoje zelené PVTčko, tak mi akorát pomůže ho dobít. Takže si myslím, že půjdu posilovat svoje budovy jako první. Budova posílí. Výborně. Ne. Aha, okej. Okay. Nevadí. Jedem rovnou dál. Ještě tomu s posilama. To bude dobrý. Zvlášť, když už zrychlení mám. Věže... asi první budu stavět. A tady asi postavím, abych mohl ty tanky potom použít. Na tuhle tu věc vlevo, který se mi stejně nepovede. Dostat PVTčko včas. Budova posílena.
OK, to mě stálo pár vteřin, ale to je nemá cenu se pokoušet, tohle nemá šanci dobít. Tohle už zvládne PVT, vy můžete jít na větrnou elektrárnu. Jestli teď ještě nemůžu nic udělat, a i kdybych mohl, tak to nestojí nová za věž to. Použití. No hele, možná si nechám tu protivzdušnou obranu na proti PVTčku, protože ty tanky zvládnu svýma tankama. Budova posílena. Nová věž použití. Dobře, s tím jsem nepočítal, ale to nevadí. Tenhle důle je bezpečný. Všechny moje budovy jsou bezpečné, protože vždycky můžu vytvořit protivzdušnou obranu a krátce poté, co zelený PVTčko přirazí. Tady tohle projde, pořád to PVTčko špatně. Nová věž použití. Super, už žádný další věže mít nebude, protože nemá žádný důl na kredity. Takže my můžeme jít do útoku. Nemá cenu dělat protivzdušnou věc teď, opět počkám, dokud PVT nezačne útočit. Věž zničen. Jo, a teď. Možná byla chyba, možná jsem ho měl nechat, aby se to pokoušel rozbíjet ještě díl, protože teď má šanci, že mi půjde na moje PVTčko a tím mě bude stát celou cestu. Každopádně opět, například už nemá žádný běže, nemůže dělat nic, zbytek už je pohoda a už to nemůžeme o tolik urychlit. Nová věž. To už mě neohrozí nic. A PVTčko pořád si jde na stejnou místo. Takže. State of War jsem naposledy hrál před rokem. Možná před dvěma snad spíš. Ale je to pořád strašně skvělá hra. Byť jakoby fungovala čím dál hůř, ale stále funguje. Tak, výborně. Budova dobyta. Tak, ani se nepokoušel, to bude stačit. Je tu určitý argument, že bych mohl, že by bylo rychlejší už s nima rovnou jít na ty děla, ale i ty nejslabší obranné věže jsou proti lehkým jednotkám strašně silný. Takže si radši dobiju ještě tu jednu továrnu. Teď bude PVT zničen. Tak. OK, spletl jsem se. PVT zničen. Tak jo, tak už pojďte. Nechám PVTčko klidně dobývat až do konce, protože na tom už mi teď nezáleží. Takže teď už bych měl být schopen dorazit tu továrnu. Protože jsme tam zničil tu věž, na kterou se chystal dojít.
Tak jo. Jo. Chtěl bych se vyhnout tý tutoriálový misi, protože... Jo, není příliš zábavná, takže zkusím, takže pokud se nepamatuju úplně která, ale zkusím jít vždycky po tý, co se znovu otevře. A dáme si ještě hodinu až dvě hodiny podle toho, jak na tom budu s únavou. A konec konců za dvě hodiny končí 21. srpna, takže to by byla dobrý čas. Budova posílena. No, teď už můžeme trošku bránit. Ale tímhle tím tahle hra končí. Tak jo, 1-0. Mise byla úspěšně splněna. Yes. To je hlas. PVT bez úkolů. Možná jsem měl nejdřív dobít tuhle. Jsem neudělal. Jenže stejně mi je k ničemu, dokud jsem neobsadil nějakou skutečnou továrnu. Se pojďte připravit. Explodovat. Obsazovat továrnu, to znamená, že druhý může jít do druhýho. Sam. Tak, 2000 kreditů. Jedna věž by mohla stačit na pár děl a potom už tohle obsadím, takže to bude dobrý. Tohle bych taky mohl obsadit, jenom věc má, soupeř má jeden zlatý důl, takže to by mu snad nemuselo zase tolik něčemu být platný. Tyhle šest tanků samo o sobě pár děl zvládne. Soupeř zjevně nemá ještě 800 kreditů, jinak by se už pokoušel chránit tuhle základnu. Jo, stačilo. Pojďme dolů. Budova dobyta. Jasně. Jasně, to je druhá. Budova dobyta. Už nemůžeme, sem už nemůžeme. Posílit. Můžeme, stejně jsme zapomněli, tuhle posílit můžeme. Sice přes celou mapu zkusme jít k týhle týtí. Ze zhora. Tak, 400 ovšem mít může, takže tady je docela možný, že vytvoří nějaká děla. Proto možná zůstaneme dostatečně vysoko, aby se sice dalo střílet. Je takhle chytrý. A vy mezi tím už útočte sem. Ale aby byl z dosahu děl, což se daří. Ty tanky z druhé strany jsou trochu nepříjemný, ale zase už jsou poslední a víc jich není. Takže pokud přežijou tuhle tu vlnu, nebo tento jeden tančík, tak tím končíme, protože od teď už si soupeř vyrobí jednotky pouze odsud. Jsou příliš
5 na protivzduch nemá, takže teď už by tohle továrnu dalo samo i PVTčko. No, plazmový děla jsou hodně mocný, takže tady budeme muset postupně zničit všechny děla, co jsou tady. Potom, co dobiju tuhle továrnu, tak nejspíš PVTčko pošlu ještě nahoru, protože artilérie budou hlavní způsob, jak tady dobývat. Bohužel těch 2000 kreditů je fakt málo na to, aby s tím šlo udělat nějaký zajímavý řetěz věží. Takže potřebujeme co nejvíce. Tak. Zaseklý protivzduch, ale to nikomu nevadí. Věž ještě drží. Můžeme jít s tím PVTčkem, tyhle ty věže taky dáme s PVTčkem. Ale opět budeme potřebovat mnohem podstatnější sílu, takže nejdřív půjdeme. Pokud si dobře pamatuju, co jsem se naučil před rokem, tak ve State of War mají výhodu jednotky, které útočí z hora. A ne z hora jako výškově, ale z hora jako ze severu mapy. Takže i slabá artilérie možná zvládne útočit na plazmové dělo bez toho, aby byla sama v nebezpečí. Sem. Jo, bohužel tohle je výhodné pro tank. Ale ještě jedno kolo jsme přežili a na další tank už budeme mít plamenomet. Tak, ty začni určit děla. Je fakt, že jakmile dobijeme tuhle budovu, tak tam můžeme udělat svoje děla, z tohoto pohledu je to výhodný, já si je tam nechám. Ale přesto nějak tady na děla už pošleme. Víme. Tak jo. Předu. Odejdeme na kanóny z této strany. Potřebujeme na ně jít, anebo možná, že to zvládneme přímo. A vůbec touhle stranou nemusíme jít, protože to prostě obejdeme. Tolik času nestratíme a můžeme jít přímo na základnu. A proč ne rovnou? Protože si nepřítel bude vytvářet protivzduchy, ale nejsou zase tak užitečné. Takže to bude v pohodě. Předu. OK, bylo nečekané. Spadla hlaveň mimo.
dobyta. Je otázka, jestli nechám nejdřív artilérie zničit. A teď už to nemá cenu. Tak jo. Všichni dovnitř. Teď už volej útok na základnu. Tak, tohle trvalo 10 až 12 minut. To je pořád ještě dobrý. Bez jediného zničení PVT jednotky. To byl sám. Ne. Základno. Mise byla úspěšně splněna. To jsme naší první delší mise. Protože tady nemáme PVT jednotku. A co potřebujeme jako první je myslím jít ze zdola. Ne, to. Tohle rozhodně můžeme obejít. Ne, tohle je prostě pomalý grindy, ale musíme to udělat. Ze zdola nahoru. Tak, čím si můžeme pomoct? Stíhačky tady příliš užitečné nejsou, je prostě máme všechno, co má strašně daleký dolet a bude třeba jít opatrně, aby toho rotačáky nezničili tolik. Kredity tu nejsou, nikdo nemůže doplňovat nový věže. Mohl by být problém, kdyby ten robot zaútočil na hlavní věž, ale to si myslím, že neudělá. Zvládneme. To je dobře. To je třetí, myslím. Mezitím tady dělám víc sem. Někde by to... Aha, to už není on, bohužel. Tak jo. Tady už můžeme jít velmi blízko. Zůstaň tady, to bylo dobrá. Ne. Příliš cenej. Ty taky, ty ještě víc. Neodlákali jsme, je to blbý. Je to hodně blbý. Tam pošlo jednoho robota zpátky, bohužel. Budova dobyta.
budova dobyta. Nepřítel má taky stíhačky? Dává to smysl, ale... Nelíbí se mi to. Tady je třeba hlavně zničit tenhle ten robot, který dokáže velmi rychle zničit všechno, co máme. A jakmile dobijeme tuhle soutězku, tak... Zůstaň tady. Jednoho robota dají. No, zdá se, že by dali všechno. To se možná mohl nechat být. Předu. Předu. Ještě dál. Ne, ještě. Ještě. Ne, tak to nepůjde. Budeme muset počkat na artilérie. Pak kdybych věděl, kolik tohoto dělo unese, skoro ani nejsou zranění. Tak jo, mezi tím pojďte už bojovat dál. Tohle je dobytý, tak nakonec to půjde mnohem rychleji. Nic z toho už dovívat nepotřebujeme a to dorazí malá dělička. Nahoru vůbec nepůjdu, já bych řekl, že tu technologii navíc nepotřebuju, pokud dokážu, aby mi vydrželi ti dva důležití roboti. Takže potřebuju mít určitou rychlost, protože soupeř zdá se vylepšuje svoje tanky. Roboty se udělat nejdou, ledaže... Bombardér připraven. Nemá cenu se ani zastavovat. Buchna na tenhle. Tak největší problém jsou asi hýbající se věci. Zkusíme buchnout tady tam, jestli se to povede. Tak se nepovedlo.
čárky, aby když se náhodou spletáme, tak aby to nemělo příliš velký následky. Bombardér připraven. Třeba takhle. No, teď se to povedlo. Budova doby. Tak. Máme robota. No, roboty jsou skoro mrtví, ale to už nevadí, protože teď už je nečeká žádná překážka. Jsou tady ty rotačáky. Což by mohl být problém. Ale předpokládám, že ten první dokáže zničit ten rotačák, ale je fakt, že na tom zbytečně ztratí energii, takže... No tady podpoříme. Podpoříme, jsem říkal. Ne. A pak musíme ze zhora totiž. No, tak to jsme přišli hodně, ale to nevadí. To získáváme pouze ten šík. No. Jsme nahoru. Nahoru. Teď tady asi budeme. No. Dobrý. Artilérie jsou dostatečně silné. Tímhle robotem se bude velmi dobře ničit hlavní základna. Nechal jsem to speciálně. Pokud všechno půjde dobře, tak už se nestihnou zapojit do bitvy. Jo, a všechno určitě půjde dobře díky těmto robotům. Je 22:30, zatím máme průměrně misi za 10 minut. Takhle bychom možná stihli celý State of War do půlnoci, ale asi to tak nepůjde. Cože? Na. No, tak tohle byla velká chyba. Mám z toho, že přeskakuju zadání. Je třeba zničit všechny budovy, že? Což v tuhle chvíli znamená poslat jednotky nahoru,
Samozřejmě speciály neudělají vůbec nic proti ani jedných budov. A je třeba počkat na roboty, než se tam dostanou. No tak jo, tohle je ta část, kterou stejně každý přetočí, takže teď můžu mluvit o čem chci. Takže budu mluvit o State of War. Je to dobrá hra. Spojená federace se... A tohle je nejlepší hudba. Přesně tahle stopa. Konecká ze State of War pro mě, plus možná ještě je tam ta jedna věc z úvodního filmečku, která... která je dost stylu. Tohle je State of War. Roboti, tak je pošlo. Oh. Radši pošleme ještě jednoho. My jsme znevýhodnění, ale jenom proti dělíčku, takže se snad nic nestane. Tohle ty dva zkusíme poslat sem, třeba to zvládnou sami. Já s pár speciálama. A vy jděte. Třeba to zvládnete. Když tak to dořeší tady artilérie. Sami nezvládnete, teď už musíte počkat na posily. Vyjděte nahoru nejdřív, aby proti vám soupeř neměl výhodu. To zkus dobít, jestli to zvládneš sám. Budova dobyta. Dobrý. Tak 6 minut nás to stalo. Mise byla úspěšně splněna. Nevadí. Jdem dál. Někdy přejde ta mise s napětnotkama, že? Se do vydržení posil, tyhle jsem měl z celého State of War nejradši. Tady doufám, že bych mohl být dostatečně schopný, abych zničil celou tuhle tu část ještě než přejdou posily a pak dáme už jenom hřejšek. Soupeř nemá žádnou PVT jednotku, ano, takže protivzduch nemusím vůbec dělat. Nejdůležitější je sebrat co nejrychleji z věže, řekl bych.
i když možná tak nějak všechno. Tady se podívat, co je nejvíc pod palbou, a to posílit. Tohle je. Dělat to ve dvou řadách se zdá být nevýhodný. A ta dolní řada je s nás obránitelná, takže to dám do dvou. Tady je to bohužel tak nějak vedle. Tam ještě chvilku počkáme, tohle nebude třeba chránit asi vůbec. Pošlu nějaký jednotky sem a kdyby náhodou, tady se potřebuji ujistit, že ta továrna připadne mně, a ne nepříteli. To znamená, že já do ní musím dát víc ran než soupeř. Ale tohle to bych řekl, že dobiju snad i tankama, ještě než přejdou posily. Takže tohle není třeba tady příliš dávat. Ochranu. No pokud soupeř dobije tohle, tak je to hodně blbý. Se i trochu bojím. Ale ne, musí to být moje, že jo. Dobrý. Budova dobytek. No, a možná, že to dobijeme, ale asi bude třeba sem dát ty věže, fakt, že těch nepřátel je to celkem dost. Asi zase nemůžu úplně dovolit plejtovat, ale... Co tady? Kdybych vystavil věže až někam sem, tak k čemu mi to je dobrý? Jak tohle plánuju dobít? PVTčkem by to bylo snadný, dokud ho nemám. Artilérie mám dvě, ale můžu dostávat další. OK, tady musíme je ochránit, aby jsme je mohli čerpat. Asi toho máme dost, tak to udělejme. Že by mohli stačit. Okay, tady jsou nejvíc pod palbou zda. Posilme zda. Nahoře zatím zvládají posluhony, dole ne. Tohle si nepřítel dokáže vystřelit, ale my tam musíme teď poslat artilérie a začít zkoušet proniknout za to plazmové tělo. Teď první problém nastane, jakmile začne nepřítel vylepšovat. Vylepšil už něco. Tak, teď dobil výzkumnou stanici a předtím žádnou neměl. Tak teď teprve získává výzkumní body, takže to ještě bude chvilku trvat. Ne, tak už to dobij. Výborně. Nejde to? Nechce, tak musím já všechno dobit, jak nebudeme mít víc. Meteority připraveny. Tak můžu zkusit přes meteority. Budova dobyta. To nefungovalo, tak meteority možná budeme používat na jednotky, no to jsou stejně lepší. Artilérie budou vždycky nejhorší. Všich budeme mít ještě pár. Tak zničíme tohle jedno plazmové dělo. Soupeř si věže vyrábět může. Celkem i dost, bohužel. Tady držej.
tady padají, ale na těch hacích mi tolik nezáleží, ty asi udržovat nebudu. A je dobrý, ten tančík by se mi hodilo čím dřív, tím líp samozřejmě, ale zase nechci riskovat. Musíme hodit jednu artilerii sem, jestli by to stačilo, a jednu potom, ne, sem nemůže. Dobrý, teď je dobrý lal. Ne, dostřelí tam. Takže možná, že tohle je to kritické místo. Vždycky tam můžeme vysadit pár plazmových děl a dobít to tak, ale jestli nám potom nebudou chybět, meteority připraveny. Asi ne, asi to riskám. Věž zničen. To je za přední. Já to dopiju tady. Meteority připraveny. Jsem měl všechno udělat, věže a neplejtval tady ty tři plazmový těla. To byla chyba. Nevadí. A tohle je příliš pomalý. Tak, jako další věc, potom potřebujeme rovnou pojďte sem a rovnou pojďte dobíjet tady to plazmový tělo, tady už se vám to snad podaří. Nová věž k použití. Nová věž k použití znamená, že mi došly peníze. Nová věž k použití. Ale když jsem to říkala často, tak to znamená, že budova rychle přicházejí. Meteority připraveny. Nová věž k použití. Tak jo, vydobit to horno. Meteority připraveny. Nějaký meteority hodíme se. A když možná fakt počkáme, dokud nebudou mít soupeři silnější jednotky. Samozřejmě silnější jednotky se meteoritama zabíjejí hůř. Ideální by bylo, kdyby začal dobíjet od spoda, protože pak bychom ho mohli rovnou zaříznout předčasně. No. Věž zničen. Oj. Nevadí, posílíme. Tak, jak má dobíjet tohle větrnou elektrárnu? Tak bude těžší se někam dostat, protože tady jdeme proti tomu obrovskému náporu jednotek. Nová věž použití. Se podívám se, jestli se dá dostat k tomu, a tohle by se možná dal dobíjet ze zhora. To dobrý. Nová věž použití. Tak. Nová věž použití. Nová věž použití.
východě, teď budeme potřebovat silnější tělo nahoře. Nová věž použití. Věž zničen. Pojďme osobně. Je dole tady. Ale hlavně nahoře, protože ten nápor dole teď dost utichne, jakmile zničíme tuhle továrnu. Soupeř taky nemá PVT, takže taky nemůže vylepšovat, to znamená, že každá továrna, kterou zničíme, tak ho poníží o 3 jednotky dokonce. A sice nepovýší o tolik, ale jsem určitě měl historii víc vyšší. Meteority připraven. Budova dobyta. Budova dobyta. Budova dobyta. Jo. Věž zničen. Používat exkluzivně nahoře. Nejlépe někde na místě, kde jsou jak budovy, tak jednotky, jak kde jich je nic. Nová věž použití. Znamená, že dobíjet budeme tady někde. O, no, ty budovy tomu teda moc nedá. Meteority připraven. Čtyři se nedá, že? Backspace znamená na základ. Zbývají pouze plamenomety, takže to žádný nápor nebude. Tohle už zvládnou tanky bez jakýkoliv pomoci běží, řekl bych. Zvláště, když sem budeme přijít další, jak to bude ještě rychlejší. Zbývá nám 5 minut, což je možná něco, co zvládnou posily, tak jako tak, tak já možná už chci dělat, budeme artilérii budu nechávat nahoře. Nejdůležitější je teď dobít co nejrychleji z toho elektrárnu. Protože na tu výzkumnou stanici. Výzkumná stanice je to, co pomáhá soupeři nahoře. Bez výzkumní stanice už nebude moc vyvíjet vyšší tlak. A pořád je tady hodně co vyvíjet. Věž zničen. Meteority připraven. To dobít meteoritama. Třeba je to dobré využití našich vzdušních sil. Počkej chvilku.
tomu se nevyhneš. Meteority připraven. Budova dobyta. Tak jo. Jděte sem. Budova dobyta. A vy už se taky začněte ládovat nahoru. Vy taky. Tak, když přijde PVTčko a kredity, co s ním mám? Nejspíš začít vystavit hada nahoru. Co nejdál to půjde, tam postavit hradbu. Je něco, co potřebujeme posílit. Chceme jít asi hlavně přes věže. To znamená, že bychom chtěli dobít tuhletu základnu. PVTčkem nejspíš. Tady dobíjet továrny nemá příliš smysl, protože budeme chtít hrát přes věže, když máme takový obrovský množství kreditů. Meteority připraveny. Tím spíš tohle bude třeba, takže začnu posílat meteority sem. Dostaneme, kolik dostaneme, tak se dostaneme, co dostaneme, stejně to bude hodně. Zvláště za tomu, že ze zdola se nahoru přes všechny ty vystavění děla moc nedostaneme a ty jednotky strašně rychle padnou. Meteority připraveny. Meteority připraveny. Tak jo, zbývají nám 2 minuty, teď už žádný další věže stavět nebudu, za první tady stojí v cestě. A za druhý... No, mohli bychom zkusit... se všem tímhle najednou jít sem. S tímhle tam jít. S tímhle tam jít. Třeba to projde. Meteority připraven. Použijeme se to. Meteority připraven. A vy dobíjejte z dola a za chvilku přejde pomoc PVTčka. Všichni dobíjejte z dola. Pokud dostanu aspoň 5 000, což si myslím, že dostanu, tak budu mít 12 000. A tohle byla moje oblíbená mise. Meteority připraveny. Meteority připraveny. Vteřiny. Posily právě dorazily. 5 000 kreditů, přesně tak. Výzkumný body ne. A výzkumný body použil na artilérii, na tank, aby to bylo nejlepší, ale artilérie je nejvíc. Věž zničen. Se nedá nic dělat. To jsou perfektní nové posily. Technologie připravené. Nemůžeme. Falešná továrna, tváří se jako střední, ale je malá. Nevím, co to vydělá, to jděte nahoru. O, tak tanky by se hodily nejvíc. Budova dobyta. Nahoru. PVT bez úkolu. Meteority připraveny. My jdeme nahoru.
teority připraven. Teď nevím, jestli je třeba zničit základnu nebo ne. Věž zničen. Nezlomit řetěz. Věž zničen. No takhle bychom mohli zničit. Meteority připraven. Věž zničen. PVP bez úkol. A vyhrát. Pokud je třeba dobít všechno. Jo, tahle strategie ale fungovala mnohem efektivněji, než jsem si představoval. Mít hromadu kreditů je fakt jako přesílen. Wow. Je fakt, že soupeř neměl v podstatě žádný obranný věže, ale... Stačí to? Nebo ne? Stačilo. Okay. Tak, tohle byla další, zbývá nám ještě hodina času. Jdem dál. A je to na 5 notka. No tak jdeme na ní. Mise s konvojem. Tady si budu teda ukládat, protože tady je trochu náhodné použití vzdušných sil. Obzvláště stíhaček, jo. Vše cokoliv, co není stíhačka, tak mají protivzdušní roboti zvládnou, ale pokud bude posílat stíhačky, tak s tím toho tolik neudělám. Naštěstí rotačákový robot je velmi silný. Roboty budu posílat kupředu, nebudu se pokoušet dobíjet asi nic. Jenom budu nechat asi rotačákovýho robota směrem zpátky. Kupředu a kupředu. Jeden by mohl stačit. Jo. Ovšem vlastně musíte, nevím, když jsou takhle daleko, tak by jeden měl jít, jestli nemá. Tak jeden nestačí, zdá se. Zdá se, že jeden nestačí. Tady ale taky nebude jeden stačit. Jakmile budou na 5 notky na mostě, tak ukládáme. No, a je rozdělem ještě víc. Předu, předu. Byla uložena. Dobrně.
dál kupředu. Těla, na která se píšíme ze stola. Musíme si nechat jednoho celého rotačáka tady. Tak to začnou rotačáci. Musíme začít odrovnávat co nejrychleji a ze zhora, aby neměl příliš velkou výhodu. A už tady si ze zhora dobrý, tak to není třeba. Hra byla uložena. Jo, já vím, měl jsem použitý save slot. Trik je mít ty protivzdušní roboty dál od nap jednotek, protože je možný, že ty stíhačky jsou mířený pouze na protivzdušní roboty. Jo, zdá se to tak. Předu. Ne. Tak jo, před už potom zbývá jenom jeden. Protože žádná stíhačka už nedá. To znamená, že teď už nemusíme postupovat vůbec ku předu. Chránit proti vzdušnýma. Tak se
zkoušejte jít dál, tam už nic není. Byla uložena. Tak, a zbytek už má za úkol jenom zastavit příchod jednotek zprava. Roboti jsou příšerně silní. Má pouze trojany jako výšné síle a stíhačky. Trojan je slabý, proti tomu budou ti hodno stačit v pohodě. Chvíli jsou atomové bomby u centrály. Mise byla úspěšně splněna. Tak jo. 10 minut na tuto misi. V oslavném maratonu 21. srpna v Austrálii. Jasně, to je to, kde já začínám vpravo nahoře a musím mít PVT bez úkolu. Dolů. A používám hlavně vzdušní síly, ale v praxi používám věže. Myslím... Aha, tak ne, věže. Věží to je fakt málo. Tak jo, takže vzdušné síly. Potřebuju tady zničit něco proti trojanům. Nepotřebuju. Takže trojan. Myslím si, že to projde. No, jde dokonce zleva. Tak to projde bez problémů. Doufám, nemůže snad jednoduchý proti vzduch. Budova posíl. Budova dobyta. To je fajn. No a tak to už zničilo. Máme ty roboty. Budova posílena. Trojany.
výsadek. A to ruší výsadek. Tyhle můžeme poslat sem. Zbytek byl plejtvání. Jsem to udělal, vyšlo to. Vyšlo to stejně. Dobrý. Tak jo. No, tady si začneme klidit cestu. Budova posílá. Dole. No to posílená, posílená, posílená. Tak, pojďme posilovat tady, i když to asi tolik nepotřebujeme. Možná dobíjet. Bombardér připraven. A druhý výsadek. Tak. Tohle by stačilo, teď už by to možná zvládnul i bombardér. Ale asi se mi to nechce úplně riskovat. Už tam stejně potom chci poslat Trojana. Soupeř má myslím taky PVTčko na této mapě. Jestli ne, tak to jednou. Aha. To je všem nečekané. Bombardér připraven. V takovém případě by nemělo být. A já vlastně můžu. Výsledek někam. Ne, nemůžu. Je tam příliš Trojan připraven. Všude. Svoje roboty, ale na druhou stranu mám dobitou svoji základnu zde. A s tolika vzdušnýma sílama, kolika disponuju. Budova dobyta. By neměl být problém už zvítězit. Bombardér připraven. Teď. Jdeme Trojanem někam. Tam bych teoreticky to mohl se pokusit rovnou dobít tuhle tu základnu a vůbec nechodit zprava. Sice už jsem napravo vyplýval dost prostředků, ale tak ty už jsou ztracený. Kámelem, musel vybombardovat nějak tohle. Budova posílena. Budu muset tak jako tak vybombardovat, protože to chci dobít vzdušnýma silama. Dokud nemám továrnu, tak tohle. A i když to vylepším, tak ty tanky moc ničemu nebudou. Bombardér připraven. Jako nějaký pokus tu možnost je. Budova posílena. Trojan připraven. Nevím, nevím, zase, kolik má soupeř má hodně. Zase nemusel stihnout, dokud mě nepřeválcuje. Trojan připraven. Ne. Tanky jsou slabý a nebudou stačit. To už mi je jasný. Zvlášť má super slušné síly. Bombardér připraven. A proti vzduchy, který se,
který začínají dokonce tady. To není dobrý. No a asi získáme nejdřív ty, bude to pomalejší. Ale tu protivzdušnou obranu soupeř nemá slabou. PVT bez úkolu. Pádem ovšem musíme zničit nejdřív tyto dvě dva. Bombardér připraven. Což by nám mohlo umožnit pustit sem Trojana. Trojan připraven. PVT bez úkolu. Trojan připraven. PVT bez úkolu. Bombardér připraven. Budova dobyta. Tak. Bombardér připraven. A zbytek za ním má jako útok. Trojan připraven. Sama si tím PVTčku musíme všechno zničit. Jo, a nyní bychom tedy mohli přeskočit PVT zničen. Tuhle věc, kterou nepotřebujeme. PVT bez úkolu. Sám hodil stejně. Trojan připraven. No. PVT bez to hodit bombardérem. Bombardér připraven. Auto. Bombardujeme bombardérem. PVT bez úkolu. Nebudeme muset bombardovat asi víc. To všechno přežilo. PVT bez úkolu. Bombardér připraven. Kdyby náhodou větrní elektrárny fungovaly i na vzdušné síly, v takovém případě bych je potřeboval hodně. Co říká návod? Továrna. Na tady nepomůže. Teď se nejsem jistý. Bombardér připraven. PVT bez úkolu.
věž zničen. PVT zničen. Bombardér připraven. Podařilo se. Věž zničen. Trojan připraven. Budova dobyta. Okay. Nové technologie připraven. Nové technologie připraven. Tak teď. Trojan připraven. Jenže satelitní ochrana, že? Jo, ale zase zabít to s jednotkama z této továrny by bylo mnohem jednodušší. Tak, zkusíme to tlačit teď tady. Bombardér připraven. Pokud se nepletu, bombardér jede vždycky zprava. A to i tehdy, když je levo, ne, výsadek pouze jde vždycky zprava. Podle toho, co je výhodnější. To je dobře. Bombardér připraven. No, pošlo vybombardovat velmi snadno. Trojan připraven. Bombardér připraven. PVT bez úkolu. Bombardér připraven. Budova dobyta. A já bych se měl naučit, že to, co pro mě připravili designéři hry, není vždycky nejlepší možnost. PVT zničen. Potřebujeme posílit tuhle budovu, vylepšit s ní tyhle dva tanky a zničit centrálu. Mezi tím předpokládejme, protože k ničemu jinému to tady nebude, že je opět úkolem zničit všechno. Trojan připraven. A zničíme všechny budovy. Bombardér připraven. Silovat, tohle si jde kamkoliv. Trojan připraven. Teď jdeme dál. Hop. Bombardér připraven. Ničíme ty spodní stínečkama, ty horní bombardéra. Bombardér připraven. Trojan připraven. Bombardér připraven.
znova posílen. Trojan připraven. Bombardér připraven. Budova posílena. PVT bez úkolů. Bombardér připraven. Tak jo. Trojan připraven. Jdem to. Bombardér připraven. Ty větrní elektrárny s tím. Ne, nemůžu s tím něco dělat, protože ta větrná trošku mrdá sám se zničuje šanc. Budova dobyta. Vlastně nezvyšuje. Já tady jenom dělají co. Teoreticky to dává smysl. Trojan připraven. Okej. Dobrý. Bombardér připraven. PVT bez úkolů. Bombardér připraven. Trojan připraven. Bombardér připraven. PVT zničen. Háčko. Háčko na mezeru. Trojan připraven. Ne, Trojan nemá smysl. Trojan nemá žádný smysl. Bombardér připraven. Ne, brzy pryč. Mise byla úspěšně stačilo. Splněna. Dobře, dobře. 23:30, ještě máme půl hodiny do konce dne, zcela se střelí asteroid. Tak, co je k dispozici teď? Obtížnost 4 Řecko, obtížnost 1 Kanada, to je ta tutoriálová mise. No tak jdeme do Řecka tedy. Dobře, tentokrát použijeme strategii s předtím. Nebo takhle, nejdřív získat co největší přísun zlata. Jak mám co největší přísun zlata, tak stabilizovat alespoň tak, jak to půjde. A potom udělat jeden velký push a zničit všechno. Sice ztratíme hodně, ale tím hodně získáme. To bude má cenu asi dělat. Jo, chcete bojovat, máte nikoli. Neboj vyhrajou. Co udělat s toho?
jako základnou na hře, takže blbý. No, tenhle boj každopádně taky musím vyhrát a čím dřív tím líp. Budova dobyta. Tenhle boj taky vyhraju. Konec konců já si můžu pokusit vyhrát rovnou všechno. Tak, a co teď dál? Mohl bych vyloženě zkusit jít rovnou do centrály. Mám 16 000. Ale já to zkusím. Ruškuš. Hra byla uložena. Běž zničen. Běž zničen. No, fungovalo to. Běž zničen. Budova dobyta. Mise byla úspěšně splněna. Dobře, to je trochu nevyvážené. Ale fungovalo to. Nejkračší mise vůbec. Běže jsou dobrý. Tak. Posilím. No, tady nám bohužel, tady sice taky máme tu věží, ale řekl bych, že vlastně, no máme, ale zase ne tolik. No to je moje druhá nejoblíbenější mise. Bohužel tady ani zdaleka nemáme dost na to, aby to stačilo, zvláště proti rotačákům. Ale, že bychom zkusili early rush stejně. Já rozhodně musím dobít všechno tohle, to nejdřív. Ale vím, že už se mi to nikdy nepovedlo. Tohle myslím není zase tak jednoduchá. Dejte aspoň tohle, nebo na to kašlu. Dobrejte to, no fakt málo tedy, bohužel. Žádný velký rychlej krok nepůjde. Nová věž použití. Budova dobyta. Nahoru s vámi. Také nahoru. Budova dobyta. Bombardér připraven. Jeden kredit vydělává 2 za sekundu. To znamená, že aby si vydělal na jednu věž, tak musí 100 sekund být pod mojí kontrolou navíc. Buď, anebo ta věž musí být užitečná i k něčemu jinému poté, co... Budo...
budova dobyta. Nová věž použitá. Nějaký tempo, nebo se vymění s nějakýma. Nebo se vymění s nepřítelem. Tak, zkusíme se podívat, jestli by Nová věž to jsou mám na největší dosah. Zkusíme se podívat, jestli náhodou nedostřelí dál než plazmový těla. Kdyby jo, tak já můžu tady porazit. Nová věž použití. To nevyšlo. To budu muset dobít věžma. Tak by začněte tady chránit. Nová věž použití. Protože to tankama nepůjde. Budova dobyta. Řekněme, až budu mít 2200, tak bude 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A to by mělo stačit. Bohužel, tady už mu tím budu pomáhat. S tím asi neukážu úplně nic moc dělat. Budova dobyta. Bombardér připraven. Bombardér připraven je sice pěkný. Ale... Ale tak nějak pořád předpokládám, že během toho limitu to zvládnu sebrat. No, jako je určitá šance, že to nejde, že ty peníze Ještě prostě zničen. Potom budu potřebovat někde jinde. Ale nemyslím si, že by to tak bylo. Myslím si, že to prostě dá zvládnout. Mám skoro 2200. Připadnout mě, přestože do toho soupeř taky dal pár rám. Myslím, že jsem dal víc. Ne, tak to by nebylo dobrý. Ale jo. Vzpomínal si na soupeř, no tak jdeme. Budova dobyta. Věž zničen. OK. Věž zničen. Věž zničen. Věž zničen. Jo, tak to se napovedlo dole. Věž zničen. Nová věž k použití. Brání se zvlášť efektivně, takže tím jsme vyřešili vršek kompletně. Teď je třeba vyřešit spodek. Nejlépe tak, že nakoupím další rotačáky. Do té doby spodek budu chránit tankama. Nejlépe užitečnýma. A vršek rotačníma kanónama. Úplný vršek se chrání sám. Nová věž použití. Nová věž použití.
věž použití. Perfektní. Jo. Další dotečák dáme. Taky možná sem, jestli nová se vejde. Nová věž použití. Vejde. A nebo sem se taky vejde. Nová věž použití. Aspoň bude rychleji chránit tančíky. Nová věž použití. My jsme skvěle v hraně. Tohle už projde. Teď už, můžeme, teď už jsem si jistý, že vyhraju, takže můžeme začít plánovat s posilama. A vzhledem k tomu, že dostáváme kredity, tak se asi můžeme úplně vykašlat na tu spodní část a udělat opět invazi věží. Až nepříteli. Přece jenom čím dřív tím lepší. Nová věž použití. Bombardér připraven. Věž zničen. Nová věž. A nepřítel posiluje tady, to se ovšem vyplatí mě, protože to znamená, že posiluje místo, který velmi rychle přejde. Nová věž použití. Věž zničen. Nová věž k použití. No, dělám to nerad, no, ale zase, že tady budu potřebovat posil. Nová věž k použití. Věž zničen. Nová věž k použití. Super slušné síly nemá, myslím. Nová věž použití. Dobrý. Ale. Nová věž použití. Příliš málo, příliš. Nová věž použití. Nová věž použití. Budova dobyta. Já nebo už můžu šetřit na úrok. To je otázka. Já si myslím, že v tuhle chvíli kdyby... Okay. Tak jsem se zpětl. Ještě je třeba se trochu chránit. Necháme bejt, jakmile budeme mít dost stíhaček, tak ho můžeme zničit stíhačkama. Myslím si, že dojde 5000 kreditů, což by nás hodilo, pokud už nás potřebuju nic, zhruba na 10 000, což by mělo na ten jeden útok stačit. Jsou tu rotačáky, ano. Ale veškerou obranu po cestě můžeme ignorovat, stejně žádná není. I kdybychom nezničili všechno, tak tím snad získáme dostatečný foothold, abychom to vrazili krátce poté. Okej, okay. To je nebezpečný, ten už je skoro mrtvej, takže bohužel jsem A? Ale jsem zapomněl na továrnu. Okej, okay, no.
třeba ho dokáže sundat. Přece jen ale State of War. Tyjo, ty kaniony. Ta mapa je bitmapa vyrendrovaná na pozadí a jenom nakreslená takhle, ale je nádherná. Celý je to jednoduchá plocha, ale vypadá to tak 3D. Tahle plošina je prostě nad touhle, přestože co se týče herních pravidel nebo tak, tak to tak není, tam žádná výhoda není z toho, že jsem nahoře. Dobrý, fungovalo to. Tak. Dole vozítka, nahoře rotačáky. A my můžeme začít ničit obrany, které nám budou vadit tady, což budou hlavně rotačáky. Samozřejmě další problém by byl, kdyby bylo třeba opět zničit všechny nepřátelské budovy, nikoli v základnu. Nic takového jsem o tom nečetl v tom úvodu, tak snad ne. Asi odsud nikam nedost, můžeme zkusit sám. Vím, že odsud dostřelí ta střední artilérie. Myslím, že má to vysoká. A, ústřední malá, pěkný. A když už jsme u toho, tak můžeme zkusit. To asi jediný místo. No, můžeme zkusit ještě pár dalších. Kdybychom to byli... tuto výzkumnou stanici zhruba v době, kdy přejdou posily, bombardér připraven. Kdybychom k tím ušetřili nějaký 2 až 3 tisíce kreditů. Věž zničen. Já se ještě jednou hodím. Vůbec nestačí vůbec. Artilérie jsou hodně silné. Zvláště když je napadne se zastavit, tam spíš když se někde zasekne. Nebo to něco. Ne, tady to nestačí. Tak ho jdem zase dolů. Jediné místo. Tři minuty to nestíháme v žádném případě zničit. Což to nám znamená, že se nebude použít. Klidně věděla na to, abych dobil jeden zlatý důl. Tak teď už asi nebudu stavět, ať se stane, co se stane, protože mi stačí, abych nepřišel o tyhle ty budovy.
A potom s tím, kolik budu mít věží, tak už se nebudu potřebovat, nebo jako buď se to povede, nebo ne. Když ne, tak použiju výzkumné body. Nebo tady spíše reloadnu, když se to nepovede. No, s bonusovým artilériem, aby to mělo jít. Mohlo by se to nepovést, tohle byla asi chyba, to si mělo jít někam jinam, abych z toho získal full value, protože tady to neprošlo všude. Tak, je tu celkem 6 obran a soupeř má 1-2. Zlatý důl o hodnotě 2 cihliček. Což není nic, ale z toho jsem ukazoval předtím, tak toho moc neměl. Už se sem prolamuje, ale opět bývá tak málo času, že nestojí za to cokoliv tady dělat teď. Se počkáme na svých 13 000 kreditů. Tak rovnou vyhrajeme hru. Začít stavět a asi obrané tělo je to, co je nejvhodnější. Posily právě dorazily. 10 tisíc má 5 tisíc meteority dokonce. Nic to není, no, tak nejdřív teda načnám. Řetěz nevydržel. Běž zničen. Běž zničen. Běž zničen. OK. Běž zničen. Tahle strategie je přesilná. Bohužel je také jedna z těch nejzábavnějších. Věže jsou skvělý. Jen nápor nepřítele musí být mnohem větší než tohleto. Tak, zbývají nám 3 minuty, tak další my si už asi dávat nebudeme, pokud nebude jedna z těch 5-minutových není. Další mise je Kanada.
Tohle nevypadá, že bychom mohli udělat rychleji věž push. Tak jo, tak tohle to byl hra State of War k 21. srpnu 2018, kdy UFSC zničila asteroid hrozící vážnou katastrofou. Děkuji za sledování.